Dámy a pánové, já vás vítám na cestě úspěšných. Moje jméno je Jan Skry, já jsem zakladatelem projektu a moc rád bych vám naši platformu v krátkosti představil. Celý princip spočívá v tom, že na jednom místě máte možnost pravidelně se vzdělávat. Můžete sledovat videa z akcí, které už proběhly. Zároveň se můžete registrovat na plánované akce, které pro vás chystáme. Vzdělání věcí, které se naučíte v rámci tohoto obsahu, můžete doplnit díky knihovně osobního rozvoje, která v rámci projektu funguje a kde si můžete knížku buď to zakoupit, nebo si ji půjčit. Celou naši práci doplňujeme denními tréninky. Jedná se o několikaminutová videa, díky kterých se každý den naučíte nový koncept, novou metodu a máte tak možnost se denně posouvat dál, denně zkoušet nové věci v praxi. To je ta hlavní vize cesty úspěšných. Děkuji za přivítání, jenom se chci zeptat, jestli ten zvuk tohle mikrofonu je dobrý, jestli slyšíte vzadu, mávněte jenom. Chtěli byste, aby to bylo hlasitější? Šlo by to malinko, pane zvukaři? Teď? Je to lepší? Super, super, jo, bezvadný. Tak jo, tak začnem. Já vlastně nikdy nevím, jak začnu, mě jenom teďka napadlo, že teď mi bude 37 v červnu, a já jsem se sem v 19 letech hlásil na ekonomku a oni mě nevzali. Tak jsem si říkal, že se sem dostanu nějak jinak a povedlo se to. Tak je to hezký, že jsem se tady chtěl učit a teď tady přednáším, nebo mám tady svoji slavnou hodinku a čtvrt. Dobře, tak já se jenom zeptám na začátek, kdo mě vidí jako poprvý v životě teďka, ať zvedne ruku? Aha, dobře. Jako poprvý život, že neviděli jste ani žádný video se mnou. Zvednete prosím, kdo neviděl, kdo mě vidí fakt poprvý, jako naživo, bez... Jo, dobrý, jo, děkuji. A kdo už mě viděl naživo? Hezky. Dobře, takže půl na půl, okay, ok, dobře, dobře. Tak já některé věci, já se nechci moc opakovat, nechci nudit sám sebe, ani ty, kteří sledují třeba moje videa, nebo ty, nebo chodí pravidelně, takže budou nějaký nové věci a občas štrejchnu o něco jako starýho. Tak. Já učím 15 let vlastně karate, nebo možná vlastně už 18, a já jsem zjistil, že jsem nikdy nikoho nic nenaučil. Že jsem jenom učil, ale naučit se mohli ty lidi, kteří tomu byli jako přítomní, to znamená ty žáci. A to samý dneska platí o vás. Je to vlastně o tom, že já vám nabídnu nějaký švédský stůl různých možností, vtípků, hloubky, filozofií, převzatých zkušeností, mojich zkušeností. A vy si prosím vyberte, co se vám hodí, to, co se vám nehodí, nechte bejt. Nemusíme se tady dohadovat. Jednou po první přednášce se běh nějaký chlapík odsud. Já jsem říkal, že motivací všech našich akcí je vlastně dobrý pocit. A on, ne, není to dobrý pocit prostě. Jana Husa, když upalovali, tak já říkám, počkej, a co bys po mně vlastně chtěl? No přiznat, že to tak není. Já říkám, přiznávám. OK, a odešel. Tak... Jenom chci říct, že se nemusíme přesvědčovat, že já vás chci inspirovat, chci vám být užitečný v tomhletom čase, jak nejvíce jen budu moct a vy si berte to, co vám dává smysl. Jenom se trošku otevřte tomu, protože některé věci třeba uslyšíte poprvé nebo v tom balení poprvé. Takže na tuhle tu horu budete moct vylíst jenom sami, já vám budu moct říct jenom nějaký tipy, třeba jak bych tam les já, když jsem tam byl. Dobře. Tak, než jste sem dorazili, tak mám takový tip. Asi 3000 až 5000 poutačů pozornosti na vás křičelo, všimněte si mě, satellite vitríny, reklamy, nápisy, furt někdo něco chce, uvádí, chce vám prodat, nacpat, zaujmout. A já si myslím, že jako lidi jsme úplně jako zahlcený informacema. Asi 3 hodiny denně lidi koukají do telefonu, do Facebooku, do mailu a tak dále. Je vlastně audiovizuální inflace. Jo. Vidíte jedno video, zasmějete se, to je dobrý, jak tam spadnulo, skoro další video, pojď. A jede to dál a dál, aby vlastně jako těch videí mraky. To znamená, já si říkám vždycky, jak jako zaujmout, jo. A nejvíc mě učí vlastně jako teenageři a malí děti. Malí děti prostě, máte fakt pár vteřin na to, abyste je zaujmuli, a když je nezaujmete, tak prostě fuck you, prostě nic, prostě plně, prostě najednou je zajímá víc blikající zářivka než vy a vy tam máte nějaký příběh, story, nic, nezajímá. A já mám tyhle některé jako teenagery takový jako,
no tak se předveď, trenére, tak mě bav, tak mi ukaž, co. A já jsem vlastně si říkám, jako co všechno musím jako udělat, abych měl jako lidskou pozornost. Jo? Mám nějaký triky, dneska si jeden zkusíme, zase takový oblíbený, vy ho znáte, vy co už chodíte. Ale vy co ne, tak si ho odnesete domů. A já si říkám, že dneska se nebudu o to snažit, mít vaši pozornost. Protože vždycky na to mají ty speakři stres, aby dávali lidi pozor a tak. A já na to kašlu dneska. Já to nechám na vás. Jako abyste se snažili jako vy, to je taková změna v mém programu. Jo, že já se budu snažit být dobrý, ale vy buďte dobrý tam. Tak, zkusím jednoduchou takovou věc. Já se vždycky lidi ptám, jestli vlastně jako jsou přítomní tady a teď. Starý známý, vy to znáte. Můžete si to zkusit znovu, jestli jste pokročili. Zkuste si dát takhle ruce. Jenom si to vyzkoušejte si to všichni, hlavně vy, co to znáte. A hlavně vy, co to neznáte. A zvedněte, prosím, lehce vaši levou nohu nad zem, takhle. Jediný, co teď uděláme, je, že já tlesknu a vy, prosím vás, taky tlesknete, ale současně položíte tu vaši dupačku na zem taky, co nejrychlejc. Je to jenom na tlesknutí a snažíte se to udělat rychlejc, než váš soused. Teď! No, bez vás. Prostě. Onzo, to tady můžeme dělat leta, tohleto. Věřím, že tleskují ty, co to znají. For je v tom, že vy někomu něco říkáte, představte si ty lidi, jo, oni vás, a vy, je to jenom na tlesknutí, chápeš, jo, no, jasně, chápu, jeď dál. Chcete si to zkusit ještě jednou jenom na začátek, abyste, dobře, tak jo, tak si dejte ruce, vám, co se to nepovedlo, je to opravdu jenom na tlesknutí, zkuste netlesknout, na nic, je to jenom, teď, no, dobrý, super, můžem dál. Vy, co jste poprvý, si o tom ještě budete povídat doma. Hele, on fakt jako... To je síla, co? To je... No. Tak můžem, tak doufám, že jste se pobavili, nějaký icebreak byl a můžem popojet. Tak. Co je v životě nejdůležitější, se ptám těch lidí, jo? A já dostávám různý odpovědi, různý. A já se ptám, jestli je to třeba být pozitivní. Pozitivní za každou cenu. My jsme teďka byli na soustředění a já jsem si zkusil být pozitivní za každou cenu. Co když si Roman zlomí nohu? No tak bude mít volno, ne? Je to pohoda, musíš to vidět pozitivně. Co když nám schoří byt? No tak budem venku, ty vole, otužíme se. Jakože vlastně v každém průseru je vždycky ten pozitivní aspekt, jo? Ty vole, rozešla se mnou. No tak si free, můžeš píchat, koho chceš, paráda. Jakože vlastně... Ten duální svět, to Yin a Yang, nabízí to, že vždycky, když se vám něco nedaří, tak v tom můžete vidět jako to dobrý, jo. Ono je to na křeč samozřejmě někdy, jakože umřel pes, no tak nebudou chlupy v baráku, dobrý. Ale vlastně vám chci seznámit s tím principem, že to tak je. A že když je něco dobrýho, že to možná má i nějaký negativní aspekt. Takže dneska si zkusíme být pozitivní, ale bude to spíš rozšiřovat nějakou svoji kapacitu vědomí. Další věc, lidi někdy, když se ptám, co je nejdůležitější, já jsem měl přednášky o tom, jak si to v životě udělat hezký a ptám se, kdo bych to chtěl mít v životě hezký, tak zkuste teďka jenom na mě mávnout, že hele, já o to stojím, jenom zvedněte ruku, kdo by to v životě... Přesně, a byl frér, který byl ve čtvrtý řadě, vidím ho jako dneska a říká, já bych to chtěl mít hnusný. A já říkám, tak OK, takže někdo chce žít i v pekle. Takže já už nevím vlastně, co je nejdůležitějšího pro lidi. Ale nabízím dneska pro ty, který by chtěli se vydat, být šťastný a spokojený. Vím, je to takový klišé, v každý druhý reklamě to je, dáte si Nutellu, budete šťastnější, bébečka ráno, nadejchanej den prostě, vyper v Arielu, ty vole, prostě budeš vonět, 79 hodin budeš vonět, prostě, jo. Prostě i po tréninku, já to nechápu, jak tohle prostě. Takže tyhle ty zázraky všechny jsou možný. Já bych chtěl se spíš soustředit na to, jestli bychom mohli jenom o trošku být třeba šťastnější, jenom o trošku spokojenější. No a ono to podléhá určitým principům, který vlastně, když jako nedodržíme, tak se to nestane. Je to jako, kdybyste chtěli být vrcholoví sportovci, tak musíte dodržet nějaký pravidla hry, jinak se to nestane. A jo, řekne, mně se to stane, jako. Ale já věřím, že olympiádu asi nevyhraje úplně netrénovaný člověk, jako. Že by se jako nějaký prostě břicháček na plavecký olympiádě prostě jako vedle Phelpse, hele, dneska tě dám, mladý, připrav se. Já to nevěřím, ale možný to je, věřím, že vesmír nabízí tyhle možnosti. Tak, být šťastný a spokojený.
Já jsem si všiml za tu dobu, co vlastně tady žiju, nebo přednáším, nebo se zajímám o tenhle prvek, že lidi kvůli tomu dělají spoustu věcí. Jo. Je to zajímavé, já mu ukážu nějaký slidy, co dělají. Chtějí vypadat dobře. Oni tomu teda tak říkají. Chtějí být bohatí. Chtějí být v Koreji u speciálních jednotek. Chtějí být in prostě kurzu aktuálně. Chtějí mít pohodičku. Chtějí cestovat. Chtějí být někdo jiný, než jsou. A chtějí se trápit řešením blbostí a tak dále. A já si myslím, že ty lidi to opravdu dělají proto, že v tom vidějí asi v tu chvíli tam, kde jsou v životě nějaký smysl a že je to baví a těší. Ale taky si, jak už trošku znám nějaké věci z psychologie a z terapie, si všímám, že někdy tím lidi něco kompenzujou. Že pak se to jako stane, ale ono, jako pak toho dosáhnou, ale oni nejsou jako šťastní. Jako zažijou nějaký pocit, jako oh, tak mám Ferrari, super, hej, je, 14 dní, jo, dobrý. Co dál? Jo, jakože... Teď mi říkal jeden známý, který tady taky přednáší, říkal, že snil o nějakých hodinkách, asi já nevím, za 250 000, jak si je koupil, pak jel někde prostě z toho obchodáku nebo někde po eskalátorech a říkal, tak to je ono, to je ten pocit? Nic necítím. Hodinky, ty vole, 250 000, nic. Takže vlastně dneska trošku poodkryt, co je toto skutečný, kdy se cítíme dobře a kdy to může být jenom nějaká iluze a kdy to není naše. Tak. A vlastně si říct, proč jsme takový, proč někdo potřebuje mít na sobě 20 kilo prostě jako masa, bez tuku, proč někdo potřebuje mít miliardu na účtě, proč to jako, kde se to vlastně jako bere, jo? A já bych vám chtěl udělat jen takový malý intro, i když to znáte, proč jsme vlastně takový, jaký jsme, za to může trošku naše minulost. Představte si, že máte nějakého trenéra, který vás 20 let trénuje. Věříte, že to na vás bude mít nějaký vliv? 4x v týdnu, když budete chodit na tréninky někoho. Představte si, že bydlíte doma, jako máte takovouhle mamku. To já na to trošku jako, hele, její životní styl, jo. A vy zrovna bydlíte v tomhle bříšku, ale. Já věřím, že to na nás má vliv. Věřím taky v to, že ta výchova dokáže udělat z velkých možností velký limity. Taky věřím v to, že když se narodíte do nějaké rodiny, třeba v Mexiku, jak jsem vždycky říkám příklad, tak do nějaký průměrný nebo chudší mexický rodiny, tak dámy, váš život je trochu spečetěn třema možnostma, co budete dělat jako dospělí. Servírka, uklízečka, prostě pokojská a tak dále. To znamená, že ty podmínky, v kterých žijem, ty rodiče, který nás vychovávají a ten způsob hraje velkou roli v tom, jaký pak jsme. Představte si, že máte 20 let takového tréninku, jo? Každý den se svýma rodičema. Každý den v nějaké společnosti. A pak někdo přijde a hele, můžeš se rozhodnout jinak? Buď šťastný. Ale vás to nikdo neučil těch 20 let. 20 let se někdo učil úplně něco jiného. Dobře se uč. Najdi si pak nějakou partnerku, kup si domeček, vem si hypotéku, měj nějaký teplý zaměstnáníčko. Jo, takhle, nevybočuj. A když ti to někdo 5000krát řekne, když tvoji rodiče tím jsou a ukazují ti to ještě svým příkladem, tak je pak někdy těžký z toho vystoupit. Když žijete v milionářském baráku, tak máte možná jinou mentalitu úspěchu, než když bydlíte ve 2+KK. Já neříkám, že jako tím nemůžete jednou být miliardáři, to ne, ale jenom ukazuju, co všechno má vliv na náš život a možná i na nějaké vnímání štěstí a hodnot. Ty rodiče, u těch bych jenom chvilku vlastně řekl, že představte si, že vám někdo vždycky, když něco chcete, ukazuje a vysvětluje ten důvod, proč to mít nemůžete. On vám to ještě jako vysvětluje, to nemůžeme mít, protože to není pro tebe, to neukazuje na to, to si nemůžeme dovolit, to až příště, to nezvládneš, furt. Já jsem teď slyšel něco ve smyslu, že než usínáte, nebo se probouzíte, že jste v nějakém alfa jako stavu, jo? Nebo to já vím, ale slyšel jsem, že ten stav, který je, když jako úplně skoro spíte, se jmenuje teta, ne jako ta drogerka, ale prostě, nebo vaše segra, vaši mámy, ale jmenuje se to teta stav, pak jsou ještě další nějaký.
A prej ty malí děti jsou v tom stavu furt, takže všechno, co jako zažívají, jim padá do toho podvědomí, jakože, že to úplně jako nasákávají, úplně jako, jako houba. Nebo v tu chvíli se vlastně tvoří nějaký ještě podvědomí. No tak oni, my jsme pak vystužený různýma zákonama, co můžem a co nemůžem, a podle toho vypadá i nějaký náš jako život. Teď mě napadá, já znám paní, která za 80 korun vyrobí kabelku a za 95 ji prodá. Ale kdyby nějaký šikovný obchodníček, co tady sedí, jak by ji prodal třeba za 5 kilo. A víte, co ona říká na to, že ji nemůže jako prodat jako dráž? Ono to nemá tu cenu. On by to nikdo nekoupil. Ale zatím je vlastně to, že ona nevěří tomu. Ona si myslí, že to, co ona dělá, nemá tu hodnotu. A odkud si myslíte, že se to bere, že si někdo o sobě myslí, že na to má nebo nemá? Jak to, že chlapi, když jedou někde takhle v tom MHD, jak se koukají na ty holky, jak je kec, to je dobrá, co ty je. No ale ta není z tvý ligy, takže radši seď a jedem dál. Vypadáš snad jako Brad Pitt? Ne, tak nic. Spíš jako Marwan, takže můžem, vole, takže nic. Všechny tyhle přesvědčení vlastně jsou furt s náma, jako jo. Všechny tyhle výchovné věci, prostě to tě neunese. Nejes radši tu čokoládu, protože slousneš. Máme to v rodině. No angličtinu, i děda byl blbec na angličtinu, to se nenaučíš. A všechny tyhle ty věci, který nasajem, někde vlastně jako tvoří náš vnitřní svět našich možností. Tak. Zakončím to babičkou. Některý lidi se mě ptají, proč je tady babička, jako, a jim ukazuju, no to je trenérka tvý mámy. A tahle ta ženská, tahle trenérka má ty nejžavější aktuální informace pro váš život. Moje babička se narodila roku 1925. No a začala trénovat moji mámu, to je ročník 52. Takže oni, holky, dali dohromady opravdu kotlík zralých informací pro tenhle digitální věk, jak jako prostě, no. Říkám, některé věci oni nemůžou brát, jako to už se historicky opakuje. Říkám, ne, ty vole, Facebook je poprvý prý. Nebyl, vole, v 19. století každý komp doma a takhle. To znamená, že sledujte, jak máme někdy starý info a že je dobrý udělat nějaký update, jakože vlastně potřebujeme udělat nějaký refresh, protože oni mají spoustu věcí, které tvrdili, jo, samochvála smrdí, musíš to někam dotáhnout, prostě, co z tebe bude, teď z tebe jako není nic, pak až jednou možná. Tak se pak možná honíte za jinýma cílama a věcma a potřebujete furt někomu vlastně, nebo my lidi, jako dokazovat, že jsme dobrý. Já nevím, no, proč třeba ty kulturisti třeba mají někdy nějakou zraněníčko, že někde někdo odbil, ale ty máš břicho, a on tak, ty vole. Tohle už mi nikdo nikdy neřekne, vole. O mý břicho rozbiju každý roštěnce hlavu ode dneška. Mrd, vole, to je co, vole. Tohle už se mi nikdy nestane, ty vole. Si představte, že třeba, já vím, v Rusku máme toho prezidenta, že jo? Tak třeba, když byl malej, tak si ho nevšímal táta, když si hraje s tankem, viď? Neměl jeho pozornost. Tak toho naštvalo, no tak teď si už ho všimneme. Teď upoutá víc lidí. Tak já jenom říkám, že nějaké věci v té historii způsobují, že máme potom nějaké motivy, které nás ženou tím životem, ale vlastně nejsou naše. Problém je, že si to neuvědomujeme, takže v nich jedeme jako dál. Tak. Pustím vám jenom takový krátký video, abyste viděli, jak nás ovlivňuje třeba tělocvik v našem životě, jo? Já nevím, jestli půjde zvuk. Co to je? Dobrý postřeh. Trestné kolo. Takový míč je vlastně jen kulatý prázdný pytel. Jako spousta z vás. Ale když se basketbalový míč ocitne v rukou někoho trénovaného, dokáže dělat velké věci.
Auci tvé sípání slyším až sem. Trestné kolo, ono tě to pustí. Za těmito zdmi si nevystačíte jen s vědomostmi. Svět se neposadí na zadek před lidmi, kteří umějí hláskovat a znají hlavní město Montány. Hlavní město Montány, Watson? Helena. No a trestné kolo. V tomhle světě je rozhodující síla. Síla těla a síla ducha. Pokud nebudete dost silní, můžete to rovnou zabalit a v klidu se vrátit domů k mámě. Nebo k babičce, ruku dolů, Louise, víme, že nemáš rodiče, neotravuj. OK, takže možná si na některé věci už ani nespomínáme, ale zažili jsme jich spoustu. Prostě chodili jsme do školy na základku a jsme tam měli člověka, který prostě byl jenom, teďka už se nám zdá, jako, že byl jenom nějaký nepříjemný tělocvikář. Ale když si s někým něco zkusíte takový, možná to na vás nebo na nás nechá prostě následky. Tak, já vlastně, když se třeba bavím s dětma, protože trénuju na tom karate, tak mě zajímá ten osobní rozvoj i s nima a já se jich ptám někdy, jako co to vlastně je to štěstí, jo? Protože když to nevíme, tak zatím jako nemůžeme úplně jít, jako. Co to vlastně štěstí je? No a tady je spoustu verzí, jo? Právě moje babička přichází s touhle verzí, že to je jen muška zlatá. To bylo vždycky hrozně vtipný, tomu se doma všichni smáli, jsem nerozuměl, říkám, zlatá moucha, mouchy mě neberou, prostě jako, prostě nerozuměl jsem tomu. Přišla další verze jedné holčičky na karate, která říká, že je to jako když chce. Je to, co chce, tak je pak šťastná. Dobře. Pak strejda Google přichází s dvouma variantama. První je, že to je tohle. Nějaká nahodilá věc, která se jako stane, je, on tam nespa, to měl štěstí, dobrý. Ale to, co nás zajímá, a dneska se tím budeme trošku zabývat, je ta dvojka, a to je tohle. Blaženost, vnitřní pocit, dobře, tak. A tohle říká buddhismus, nebo nějaká východní filozofie, že vlastně štěstí je stav mysli. Už jsem to slyšel v 16, vůbec mi to nedávalo smysl. Když jsem poprvé jak experimentoval víc s pivem a s nějakýma holotropníma látkama, tak mi to u toho říkal ten můj trenér, který mě zasvěcoval tak jako do života. A říkal, že Osho říkal, že jako vlastně štěstí je stav mysli. Měl takový ty podlitý oči a rozumíš mě to? Rozumíš mi? A já, no, jo, vlastně, přesně. Vůbec jsem nevěděl, o čem mluví. Já bych to s váma chtěl si jako vyzkoušet, abych vás tím chtěl províst, protože já se tomuhle vlastně jako věnuju poslední čas svého života, vlastně si všímám, že to je jenom takhle. Já jsem snad nikdy neměl reální problémy ve svém životě. Jako z nějakého úhlu pohledu vlastně hrozně velký a z nějakého vůbec. Jako rozhodně mě nebombardovali, tyhle prostě nestříleli po mně, neřezali mi nikde nohy. Měl jsem takový ty věci, jako že jako ve škole, nějaký rozchody, nějaký úmrtí v rodině a tak, jako, ale vlastně nikdo mi nic jako nedělal. A oni říkají, vlastně ty buddhisti, nebo ta část těch realizovaných mistrů, že když je ta tvoje mysl jako v pohodě, tak ty venkovní okolnosti se ti jako nedotýkají. Jakože ta frustrační tolerance, jak říkají v psychologii, je tak velká, že ti hoří barák a ty jako, asi to tak mělo být. Všechno má nějaký důvod. Možná to teď nevidím, ale je to nějaká lekce. Asi se budeme stěhovat, Marie. Rozumíte, jakože... takže venku se může dít cokoliv, ale oni jsou v takovém stavu, ne že by byli otupělí, ale prostě nedávají, nehroutěj se z toho, nemají tam ty vnitřní scénáře, co budeme dělat a takhle. No prostě teď to hoří, tak je aspoň teplo. Dobrý. A pak je ten opak, že když je tvoje mysl neklidná, tak v tvým okolí může být cokoliv úplně úžasného, úplně park, úplně svítání, úplně prostě rozbřesk, jenom pták nad vodou a vypadáme, jak to zaplatím, tyhle, jak to pošlu, ten e-mail, zasek jsem e-mail. A vlastně se jako nic neděje. Všechno to peklo se vlastně děje jako v nás, v formu nějakých představ a myšlenek. Zkuste si to jenom jako navnímat, že vlastně, když máte nějakou představu, tak my na ní nějak reagujeme. Štěstí i neštěstí se teda děje podle nich uvnitř. A já bych dneska chtěl, aby jsme se toho víc dotkli. Tohle je takový jako intro do toho. Pozitivní představy, jo, způsobují pozitivní emoce. Je to jednoduchý.
Když mi teďka zavolal mý mámě a řekl, hele, ten záchod na chalupě postavíme na jaře prostě, tady posílám 100 000, opravíme i tu střechu, táta už si večer nebude dávat slivovici, bude tě brát víc ven. Nevím, tak ona, ty představy jí uklidněj. Představa, že by na 1.1. jsme neměli společný rodinný oběd, se zhroutila málem. To jsem s ní SMS-koval 20. prosince. Ona si to představila, že nebude s Pavlíkem 1.1. oběd a zhroutila se málem. Přitom nebyl ani štědrý den, chápete to? Jenom představa. Jenom představa, že vás vyhodí ze školy, vyhodí z práce. Jenom představa dělá to, že se cítíme na prd. Jenom představa. Ono se to vůbec nemusí dít. Kolik těch scénářů v hlavě máme? Quentin Tarantino tam točí, vole, se Spielbergem. Jak to asi dopadne? Víte, jak jsem se škvařil před touhle přednáškou, mě ta prezentace jako moc nešla. A co tam budu říkat? Nic, prostě tam klidně nepřijdeš. Teď se sebou a odejdu prostě, kašlu na to, ty vole. Já se nebudu stresovat s nikým. Jakože my zapomeneme na tu svobodnou volbu. My jsme uvězněný v tom vězení, tý malý krabice. Co já budu dělat? Co když? Proto tady mám tady kočičku. Protože já jsem to tady říkal minule. Když by moje máma s babičkou šly prostě po ulici a Černákovi, puj, ale jdu jinam. To obchází. Ona nereaguje na tu kočku ve finále. Ona reaguje na svoji myšlenku, co má nahrnout v hlavě, na její představy, co černá kočka způsobí. Černá kočka, neštěstí ten den, peklo prostě. No a samozřejmě ona, ta mysl je vychytaná, protože ona chce potvrzení pro svoje jako dogmata pravdy. Takže když ten den bylo potom nějaký průšvih, tak říká, vidíš, Pavle, černá kočka, říkala jsem to. Že vlastně z toho není jako úniku. Nevím, jak bych mohl moji mámu přesvědčit o tom, že takhle to nefunguje, že to je pověra. Když někdo vstane od štědrovečerní večeře, tak neumře příští rok, mami nemusí, jenom se mu chtělo na záchod, už byl plnej. OK, dobře. Takže co nám dělají jenom myšlenky, jo? Přitom kočička, černá, prosím, má, žije. Bílá ne, bílá je v pohodě, anděl. Oh, dneska štěstí. Komíník, knoflíky, ty vole, prostě všechny tyhle ty věci, prostě. Dobře, tak to bychom měli, takhle. Tady Tom Hanks je právník toho špiona, který je tam v těch muklovských hadrech, a ten špion čeká vlastně na smrt a Hanks se furt snaží ho z toho nějak vysekat. A on je úplně klidnej celou dobu, ten špion, úplně nebesky klidnej v tom filmu. A Tom Hanks se ho ptá, hele, to si jako neděláš starosti s tím elektrickým křeslem, to si jako... A on mu říká, a pomohlo by to? Vlastně, jestli dělání starosti je řešení, jestli dělání starosti jako pomáhá. Představte si něco, co teď aktuálně řešíte, ale my všichni něco řešíme. Něco, kam pojedeme, kde budeme, jestli uděláme tohle, jestli přidají, nepřidají, jestli se to dozví, nedozví. Všechno máme to v těch hlavách, někde speciální koutek. Jako... A tam to žije, a tam ten malej Spielberg, papára, co když se to dozví, co když to praskne. Já už mu to řeknu, ještě mu to neříkej, počkej. Protože když mu to řekneš, tak ten scénář. Pak mu to řekne, to je úplně pohoda, nic. Ty jsi to za úplně skvěle. No, já jsem úplně zešedivěla mezi tím. Tyjo. Tadle iluze toho, že my vlastně svoje myšlenky považujeme za nějakou skutečnou realitu, nám dělá největší peklo v našem životě. Ta nám nedovoluje tyhle ty představy si říkat o to, co chceme. Dělat to, co chceme. Protože se objeví, ne, na to nemáš. Pozor, to je trapný. To nedělej. Já jsem měl teď nějaký webinář o strachu. A představte si, já jsem měl stres předtím, já mám vždycky trošku stres, jaký vzrušení stres, někdy strach před těma akcema. Prostě mám, když na vás přijde 900 lidí, tak to nechcete úplně posrat, jo. Víte, co mi nabízí můj Spielberg? Teď to posereš, už nikdo nepřijde, přestane se to točit, firmy se tě neobjednají, zemřeš hlady, vole, v paneláku. Jednoduchý, no takže já mám stres na tohle, vlastně mi jde o život, ty vole. Takže to je důležitý si takhle jako... To uvědomuji. Chtěl jsem teď něco říct. Jo, takže já mám stres, jo, teď představte si, že mám 500 lidí na webináři, jo, třeba máte, jo, otevřený komp, hoří vám svíčka v pokoji, tam je ticho, klid a stres. Čumíte do obrazovky, kde vidíte možná svůj ksicht a toho moderátora, kdo to, jako to, ale nevidíte těch 500 lidí. A já mám stres. Říkám, ty vole, mám stres, jsem sám v bytě. Říkám, ty to můžu mít zaklapnout, ale jdu si udělat párky, ty vole. To je jednoduchý. Ty počkej, on tě vidí, 500 lidí tě vidí do tváře a bude každý slovo zkoumat. Ne, to si myslím já.
a nevím, co dělají. Jako. Je mi to třeba úplně jedno. Pak vždycky přijde nějaký superman, jak to bylo skvělý tohle. Říkám, je. Takže zbytečně, zase šedivý vlasy, zbytečně. Prostě. My nereagujeme na to, co se doopravdy děje, my reagujeme na to, co běží v té hlavě. Velmi častokrát, velmi častokrát. Tak. Mám pro vás takový, jsem vytvořil takový tři základní varianty, jak teda na to štěstí, jak nad ním jako vyzrát. Jo. První. Že v tom vnějším světě to pořešíme tak, aby všechno bylo jako podle té holky z toho klubu. Všechno, aby bylo tak, jak chcem. Dává to smysl? Všechno. Ty podmínky vnější, aby nám seděly tak, jak chcem. Takže já chci. To zdraví, že jo, tu přítelkyni, to auto, ty peníze, ten volný čas, to cestování. Co ještě, on ty svaly, to, no, na léto to pořeším, tohle, aby mě lidi měli rádi, potřebuji lajky na Facebooku, jo, potřebuji, prostě tohle všechno, jo, dobře. A pak teda milostivě dovolím, že budu šťastný nebo šťastná. Extrém, legrace, aby jako, dobrý. Tak, dvojka. Takže pojedu za svatostí tady prostě a půjdu na to od lesa. Prostě zbavím se všech těchto věcí, a vlastně se budu věnovat té mysli, která mě furt to, a dostanu se za ní do toho prostoru, toho čirýho vědomí, toho přijetí, absolutná, kde nejsou myšlenky a už nikdo nebude tepat. Ale nevím, jestli jsem na to stavěn, nevím, Bože, jestli jsem ready. Takže nabízím trojku a to je kombinace těch předchozích dvou. Že budu trošku pracovat na tom vnitřním světě, ale budu taky pracovat na tom vnějším světě. Když představte, tady je taková důležitá věc, jo. Já už jsem si docela některé věci v životě splnil a je zajímavý, že my se hrozně snažíme ve vnějším světě, ale představte si, že když nemáme kapacitu to prožít a vnímat, tak nic. Představte si, že dostanete nejlepší jídlo na světě, ty vole, Zdeněk Polraj, chudák, vole, babica na druhou, vole, to je jedno. Představte si to, jo, takhle, představte si to. Nejlepší kuchaři na světě se sjedou, aby uvařili pro vás. Ale vy nemáte chuťový buňky? Takže nic. Tak co chudá? No, co dobrý, no. Za ty prachy, člověče. Takže to nejlepší k vám přichází, ale když vaše krabička na prožívání je malá a zdechlá, tak to necítíme. A já říkám, pojďte se starat o ty krabičky prožívání a vnímání. Že pak jdete, ty teenagery jdou tou přírodou, vy na tom soustředně oborovice, no ty vole, šiška, no, kam, co vole, škůra, pusme nějaký video na video, tajný signál, ty vole. Cítíte ten vzduch? Jaký vzduch? No vzduch, no, ty vole, vzduch, no, příroda, ty vole, zem. No já jsem jednou absolvoval takový indiánský rituál a byl jsem velmi šťastný, když jsem se pak mohl napít vody a dotknout matky země. Bylo to to nejlepší, co jsem kdy v životě cítil, co se týče spojení s přírodou. Jak jsou okamžiky, třeba na Sahaře, když jsem byl, jak voda je to nejdůležitější na světě. Ne, Lakostovej tady, to je, čum, hele, čum na moji kabelku. To vás nezajímá prostě. Já bych někdy lidi nechal trpět, aby objevili skutečný štěstí. Jako víte jak. Hezky. Jenom tak jako mírně. My jsme přežraný blahobytem, teď máte úplně všechno. Teď vy máte hadry ve skříni, vy si můžete vybrat, co budete jíst, co si vezmete na sebe, kam půjdete. Vy si můžete dneska do parku nebo do kina. Nebo jen před kinom, včera mám prachy. Ha. Ale můžete. Vy si můžete tolik vybírat, tak skvěle žít prostě. A víte, co řekne hladou? Tady hladoun? Jo? Tady v boudě se ozve. Málo. Nestačí, že v televizi ukazovali šperky, hodinky, zájezdy, buchty, všechno. Chci to jiný. To, co mám, ne. To, co nemám, je atraktivní. Pak budu šťastný. Dávám štěstí podmínku. Bezva. Tak. V tom vnějším světě, jestli chcete být aspoň trošku šťastný, nemůžete opomenout tohle. Tady to vozidlo pro vaši hlavu, to tělo, potřebuje, abyste se o něj starali. A základ je, abyste aspoň dodrželi tyhle ty potřeby, tenhle ten základ. Lidi se chtějí hezky cítit, ale když nedodají svým tělu to, co potřebuje, nebudete se cítit prostě dobře. Budete vyprahlí, bez pohybu, prostě unavený, 48 hodin bez spánku a budete si malovat na vision boardu jachtu, ale... Ne, nefunguje prostě. Pěkně základy, jo? Jako když přišel ten tlustý chlapeček, pane trenér, já chci mě salto.
A říkám, ty vole, umíš se vůbec rozběhnout. Jenom popředu. Tak prostě, rozumíte, jakože postupně, takže fajn, chceš být dobrý ve sportu, tohle je základ. Lidem se častokrát nelíbí základy. Hele, já to karate, já jsem v něm 25 let a fakt jsem jako viděl toho už jako dost. A jedna story, u kterých jsem teda nebyl, to mi vyprávěli. Přijel jsem nějaký Japonec, úplně jako stařík, český papalášové, tyhle pupkáči s černýma páskama, mu to vytopili, ho sem přitáhli, velký prachy, všechno stálo. Byl tady na víkend, jo. A ta hodina byla o tom, ta první, že on nechal tu reprezentaci a ty lidi na semináři běhat dokola, jo. Tak oni běželi 5 minut, 10 a pak ty vole, nasraný, ne, úplně jako ty vole, jako to. A pak teda dobrý, jako jame, zastavte, dobrý, tak začneme cvičit a to je nějaká rozcvička klasická. Ty vole, tak oni úplně, organizátoři úplně tekli a my jsme si tady nezaplatili za nějaký základy, nějaký, jako my chceme to, co učíte ty vaše borce, který vyhrávají mistrovství světa. A teď tady jedu, to je ono. Jak jako? Čekal asi nějaký Harry Potter, kouzelnou hůlku. Nic. Normální trénink. Techniky, základní techniku. Úplně jednoduchý. Akorát, že naši jsou už unavený po 50. Nemůžeme něco pestřejšího? Tuhle techniku jsem jel. Ne, ty vole, udíš ji tisíckrát. Můžeme, u nás, to už je jako nuda. No tak nic prostě. Všichni chtějí furt nějaký zkratky, nějaký vychytávky. Myslíte si, takový ty hesla na Facebooku, tajemství úspěchu. Ty vole, nic takového není. Jsou keci, abyste jim zaplatili, vole, za nějaký semináře, ty vole. Takhle to je, masírka. A příští mám, prozradím 3 klíče šťastného života, ale hlavně, píš si číslo účtu a pošli 6, vole. Jak je to udělaný, jo? Mně chodí ty maily, jo? Masírka, obsah zdarma, mrt, nasekaný, to by to jako začne dávat smysl, to je docela dobrý, a potom přijde to, vole. A jestli chceš to podstatný, tak zaplať bůrec. A taky se dělá. A říkám, hele, žádný tajemství není. Tady vám nikdo nic jako netají. Já jsem tuhle jezdil na bobech, takovou lesní cestu, a chtěl jsem, aby to jeli rychleji, co jsem o tom přemýšlel. A namazal jsem je celý ze spoda lyžařským voskem. Jelo to jak svině, prostě ale nikdo mi netajil nikdy, jakože, ty vole, tajemství, teď ti prozradím tajemství. Ne, tak buď to víš, nebo to nevíš, že jo, prostě. Tak jestli chceš mít jako atraktivní web, no tak musíš vědět, co je pro lidi atraktivní, nebo jako nikdo to netají, tady je takový tajemství, ty vole, tajemství, jak udělat dřep se 100kilovou činkou, no musíš cvičit, no. Žrát, cvičit, ty vole, zavřít se do sklepa, odměňovat se, sypat nějaký doplňky, klasika, no, jako. Jasně, pak jsou nějaký zlepšováky, nějaký vychytávky. Nevím, já jsem spíš pro takovou jako přímost. Tak, no když se o sebe nebudete starat, tak štěstím končíte, budete si ho tady zpytovat v nemocnici. Další věc, vztahy. Potřebujeme, to furt se bavím o tom štěstí, který ty lidi chtějí venku vlastně. Pro mě je to asi zdraví, vztahy. A ten nejdůležitější vztah si myslím je ten, který byste měli mít, nebo my bychom měli mít k sobě. Ale není to jako sobecký? A já říkám, hele, asi jo, já nevím, ale důležitý je, že budeš se sebou 24 hodin denně až do smrti. Takže je dobrý ze sebe mít kámoše a ne nějaký hovado, který tě furt kritizuje. Takže buď se budete furt prudit, tohle není, to jsem nezvládla, to je jebák tohle, ty vole. Furt něco, vole, já nemám vlasy, vole, já nevím, něco, vole. To jsou jedný kaloty, to je z Mark & Spence, to je pružný, já už se děcka do ničeho nedostal, už jiného. Furt, a říkám, ne. Takže buď můžete mít peklo u sebe doma, protože se sebou doma jste furt. Hele, jsem furt se sebou, když odejdu, budu furt se sebou. Furt si berete sebe sebou, jo? Tak já říkám, nebylo by fajn to se sebou mít hezký? A proto nabízím tu klasiku, kterou říkám vždycky, a lidi jo, to známe, říkám, děláte to? Ne. Pište si knihu ocenění, každý večer 3 konkrétní ocenění. Co se vám dařilo ten den? Za 30 dnů jich bude 90. No, když 3 večer, 90, za 10 měsíců 900, budete mít tlustou knížku, protože je tlustá na tom slajdu, tlustou knížku. Budete si číst o tom, jak jste skvělí, budete plakat, jak jste úžasný. Pak vás nerozhází konflikty, vole, s mámou, nestojíš za nic, ty chudinko, hodíš po ní, bychlí, vole, to, si přečti, kdo já jsem, ty vole. Jako prostě... No.
Takže ta knížka, víš si tu knížku, má smysl, jenomže lidi se takhle zachichotají na semináři, na přednášce. A dobrý, no, tak dobrý. Ne, dělat to musíte. Dělat, jo? Takový starý trik, dělat. A jedna paní taky po semináři přišla po nějakým druhým a říká, já už si to asi 14 dní nebo měsíc si to prostě jako píšu. A nic. A já říkám, už jsi to někdy dělala? Cože? Už jsi to někdy dělala, jako, vole, sex, dělala, způsobovala jsi, vole, masturbovala jsi někdy? No, jak to souvisí? Taky nestačí udělat, vole, takhle. Vole, třikrát, vole, šestkrát. Musíte zabrat, ty vole. Chlapi, jako, vy o tom něco víte, no tak... Já dávám ten příklad. Proto, aby lidi viděli, že prostě... Aby se to povedlo, ty vole. Aby se to jako opravdu povedlo a mělo to, tak jako se tomu musíte pověnovat, musí to mít nějaký čas. No já jsem za to třikrát vzala a nic. O tom si taky řekneme, proč se některé věci daří a některé nedaří. Tak, to byla kniha ocenění. Další věc je vlastně ta práce, že bychom měli mít tu práci. Já bych vám doporučil, kdybyste se pídili po tím, jak ty Indové říkají, co je ta vaše dharma, jako co jste sem přišli jako za poslání realizovat, co ta duše si jako vybrala. Možná je to někde moc ezoterický třeba pro někoho, ale zkuste se na to naladit, jako že se sem třeba nepřišli. A třeba někdo jo právě. Teď jde o to, jestli to ten pravý. Dělat do Alberta za kasu. Ale někdo třeba jo, ale teď jde o to, jestli to skutečně jako jeho, anebo to dělá, protože nic jiného není. A já si myslím, že je. Že si s tím lidi dávají málo práce. A že si chcete vyděsit studenty ekonomky, tak ve třeťáku se jich zeptejte, co budeš dělat po škole. A 80% z nich, já nevím. Teď mi někdo říká, že taky to prostě si bude dodělávat školu a tohle. Já si říkám, kolik času se věnujem něčemu, co nikdy nevyužijem? Co vám dala základní škola? Čtení, psaní, dobrý nějaký počty, fajn. Trávicí soustava Brontosaura, kdo si to pamatuje? Vlaštovka, rychlost, prostě stavba těla, prostě up. Takže objevovat svý poslání a já věřím, že když se napojíte na to poslání prostě tady, tak cash přijde prostě automaticky. Chápete, jakože vy budete dělat něco, co milujete, co vás baví, co chcete, tak automaticky prostě jako vy budete zářit, to nebude jako, no tak já ti chci teď prodat takový produkt. Vynikající produkt je teď nově na trhu. A ty lidi, co jsou s tím spojení, mají to doma a žijou to, tak to prodávají jinak, protože jim to dává smysl, jsou s tím propojeni. Takže objevovat svý poslání. No, a s penězma mám taky takovou věc a s prací, jak to vlastně jde udělat, abyste mohli dělat práci, která vás nebaví. Mám tady jako na to instruktážní video. Kdyby někdo potřeboval namotivovat, být pozitivní, to bylo na začátku, tak se dobře bavte teďka. Je další klasické pondělí. A to už je samo o sobě špatná zpráva pro ty, kteří si opatřují peníze prací. Skutečnost, že v každém kolektivu se najdou lidé, které práce neuvěřitelně baví, to celé ještě zhoršuje. Které mají skvělou schopnost, že... Ano, samozřejmě strčím, nashledanou. Nazdar, týme! Nazdar! Tak co, Honzi, kolik jsi dneska dal? 34! No to je skvělé! Ale nezapomínej, že vždycky můžeš přidat. Takže co, Honzi, polevíš a na nástěnce nebudeš. Naše heslo, zavoláme, udoláme! Ebajs. Já jenom 20. No to je skvělé! Takže co, Eviku, polevíš a... Poletíš! Naše heslo! Zavoláme! Udoláme! Tak co, Edo? Zase nic? Nic. No to je skvělé! Ty se musíš dostat do formy, chlape, tobě to musí začít pálit! V čem je sakra problém, Eda, ne? Přiskřípl si šourek ve výtahu? Sedeš snad kefír? Spadl ti pes do žívačky? Každý problém se dá řešit, Eda, ne? Včera mi umřela teta. No ale to je skvělé! A víš ty co, Edane? Mně taky umřela teta! Poslouchejte všichni! Tady Edovi zemřela teta! Komu z vás zemřela teta? Mně umřeli všechny tři tety! No vidíš, Edane! Tetu jsme snad vyřešili, tak co ještě? Z
Viděl jsem po ní strašný dluhy. No ale to je skvělé přece, Edane, tady všichni mají dluhy! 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 Co ty, Rosťo, máš dluhy? Já nemám dluhy. No výborně, tak mi to tady podepíš. Vidíš, a už vydlužíš mega! A co tam máš dál, Edo? Chtěl jsem spáchat sebevraždu. No ale to je skvělé, tobě to konečně začíná pálit, chlape. Mám dluhy, tak spáchám sebevraždu. Poslouchejte, Eda chce spáchat sebevraždu. Kdo chce ještě spáchat sebevraždu? Já! Tak pojďme na to! Zabít se! Ta motivace právě v těch zaměstnáních a tak, to je nějaký způsob, jak se vlastně dokopeme dělat i něco, co nechcem, jo? Jsme na koučování chlapa, který přišel s zakázkou, že by chtěl zase dělat 16 hodin denně. A já říkám, chcete to vůbec? Ne. Ale jakože, abych ho namotivoval. Já říkám, já vás mám motivovat do něčeho, co nechcete, jo? Ale tohle i ta lidská psychika vlastně jako umí. Že se jako znásilníme do něčeho, co nemáme rádi, co je jenom pro peníze, co jako... Nějak krátkodobě mi přijde, že to je jako OK, ale myslím, že dlouhodobě to není fajn jako dělat něco, co vás nebaví. Protože to štěstí se děje v čase. To znamená, že vy můžete být šťastný, když do něčeho záleží, jak ho trávíte ten čas. A s kým ho trávíte třeba. Kde ho trávíte prostě. To všechno hraje vlastně roli s tím štěstím. A já se ptám, co je pro vás nejdůležitější, co se týče budování trvalého štěstí? Co si myslíte? Nebo takhle, vůbec věří někdo, že můžete dosáhnout nějakého stavu, kde budete víc jako časově víc šťastný, než jako nešťastný? Jako kdo věří, že může být víc nějakou delší dobu? No dobře, takže celá aula, fajn. To je dobrá vstupenka. Ano, první vstupenka je jako věřit, že to půjde. Dobrý. Ta nejdůležitější kvalita je pro mě vědomí. Teď to je hrozně abstraktní, to s tím chápu vůbec, u někoho nemusím vůbec chytnout, ale já to vysvětlím, nebo respektive Google to vysvětlí. No já to zjednoduším, no prostě vědomí je to, že si jako uvědomujete nějaké řešení v nějakou danou situaci, že si uvědomujete, co na tom rande rozhodně nemáte říkat. Že si uvědomujete, co máte říct, aby vám přidali. Že si uvědomujete, co potřebujete pro to, abyste byli zdraví. Že si uvědomujete, jak se dostanete na rozhlednu Bramberg. Tohle to uvědomění je úplně pro mě jako alfa omega jako v životě. Není jako ničeho víc, protože z tohohle plyne úplně všechno. A je zajímavé, že se lidi málo o to starají. Když byste měli kácet denně stromy, třeba 6 hodin, pokácet nějaký počet stromů, tak co by bylo nejdůležitější? A lidi říkají, no ta technika, tohle, ta motivace, vůle. A někdo teprve říká, no asi ostrá sekera, ne? A já nemám čas na takové blbosti, jako brousit sekeru. A to je to důležité, jako brousit svý vědomí. Protože když si víc uvědomujete, tak vidíte najednou víc možností, víc příležitostí. To je nějaký stav jako duševní. Vědomí je pro mě jako cesta ke štěstí, jakože... Když si vlastně uvědomujete, že ty černý kočky, které vám způsobují, když si to uvědomujete, tak teprve pak s tím můžete něco dělat. Když děláte nějakou chybu ve vašem životě a vy si ji neuvědomujete, nemůžete jít opravit. Nejde to změnit. Když si neuvědomujete, hele, vaříte svíčkou, a ona je vždycky trochu hnusná. A já se tak snažím, a jdu podle receptu. A vy si neuvědomujete, že tam chybí nějaká maličkost, tak to nemůžete změnit. A teď co s tím, jo? Když to víte, jako teď, no, tak uvědomění způsobuje to, že budete víc jako si uvědomovat. No, tak co budeme jako dělat? Taky nevím. No, no nic, pojedeme dál. Tak, ukážu vám to takhle. To stav vědomí
to, jak přemýšlíte, jak jste nastavený, jak se rozhodujete, vlastně ovládá všechny oblasti, do kterých jako vkročíte. Tak si říkám, co je vlastně to nejdůležitější, o co se v tom životě budu jako starat. Ta paní s kabelkou za 80 nebo 90 korun, co to prodává, si neuvědomuje, že by jí prodala třeba dráž. Ona si to neuvědomuje, ona v to nevěří, takže to nemůže realizovat. To uvědomění se berete všude sebou, furt. Je to jako ten vztah se sebou. Jsou to dvě důležité věci pro to téma dneska, který je tady, a to je štěstí. A to je mít dobrý vztah sám se sebou, to si vůbec musíte jako uvědomit vlastně, že takový vztah existuje. Mín se kritizovat, více oceňovat. Co děláme třeba pro svý tělo? No, bereme ho na vycházky. Dobrý, na jogu, dobrý, na masáže, dobrý. Takže vlastně, aby jsme věděli, co pro něj děláme. Tohleto vědomí je neustále jako s náma. Když bude vaše kapacita zúžená nějakýma okolnostma nebo čímkoliv vaším nastavením, tak budete mít jenom takhle malé možnosti. Takhle málo možností má. Proto ty lidi říkají třeba po škole, já nevím, co budu dělat. Proto slevujou a jdou dolů a jdou dělat do mekáče na brigádu prostě. Nebo jdou házet krabice do Teska prostě. Někteří jako. Protože to je, tam je určitě vezmou jako. Tak. Tohle je zajímavý příklad. Já jsem kouknu, jestli mě následuje. Jo. To mě upoutalo teďka v jedné knížce. V zoo byli dva nosorožci, jako samec a samice, měli se náramně jako rádi, všechno jim jako vycházelo a v té zoo se hrozně těšili na mladý, že budou jako mladý, že no, nosoročata, bezvadný nosorožiček, malej, krásný. Nic. Ale všechno bylo OK, oni se měli rádi, byli zdraví, mladí, vitální, ale nosorožče nikde. A oni to nechápali, oni si neuvědomovali, jak to, když se k sobě tak mají, proč to prostě nedělají a nemají to nosorožče. Jasně, tak jednou tam nějaký týpek uklízel, zametal nějaký schody a slyšel nějaký hluk a zvuk prostě v té jako koji, v tom baráčku, kde jako bydlejí, když nejsou v tom výběhu. No a on si všim, že on když na ní leze, tak se bouchne tím rohem o ten strop. Takže on na ní nemůže, takže on se jako pokoušel, ale nemůže. A teď vám to řeknu. Všechno potřebné bylo pohromadě, ale stejně to nefungovalo. Skrytá překážka. Teprve když oni si to uvědomili, teprve když to zahlídli a pochopili, tak mohli jim nabídnout jiné podmínky a mohli to změnit. Do té doby to nejde. Kolik my těch věcí v životě máme, že vlastně to musí fungovat, ale ono to nefunguje z nějakého důvodu. Tak. Já mám teď takových asi 4 slajdy takovou věcí, kterou používám, aby právě se probudilo to lidské vědomí trošku. Ta minulost je nenávratně pryč, ne co se týče té výchovy, to furt bydlí trochu s náma. Moje máma má letní sídlo v mý hlavě, jo. To můžete být úplně klidný se svýma jako názorama, táta taky, ten tam má barák vedle. Ale myslím, co se týče těch skutků, já nemůžu vrátit teď zpátky, že mě v zoo tenkrát vyhodili z mašinky a musel jsem sedět druhý, nějaký frajer přišel, uni, tak jsem si musel, jezdil jsem vzadu, ubrečenej, nasranej prostě, jo. To nemůžu vrátit, to je pryč. A vy máte taky spoustu zážitků, které už nejdou vrátit. Dobrejch, blbejch, nemůžem vrátit. To je cílová stanice. Kromě buddhistů, který jenom jiná dimenze, inkarnace, všechno frčí dál, OK. Líbí se mi tato verze, ale pro některý, který věří, že tohle je jediný život, tak tohle je cílovka. Rozhodně tady odložíme naše tělo. To znamená, minulost je pryč, tohle je cílová stanice, ten vlak nezastavuje, všem jako to tady jede. Každou vteřinu svého života se vlastně jako přibližujeme téhle stanici. A proto se ještě ptám, kolik vám zbývá času, jestli to tady někdo ví. No, jestli tady není nikdo z kategorie disciplinovaný sebevrazy, tak to vlastně neví nikdo. Jako. A teď, když se jako zamyslíte nad tím, že někdo je v půlce, někdo je za půlkou, někdo má něco před sebou, ale vlastně nikdo neví. Jako, jo. Tak se nabízí taková otázka, co s tím budem dělat.
Já nevím, jestli to lidem jako dochází, jo, že žijou tak samozřejmě, ale představte si, že budeme mít rok, dva, tři, pět. Třeba se to tady v Evropě posere. Nevím, co všechno se to smíchá dohromady prostě. Politici šílený, nevím, ty vole, prostě Amerika, všechno, věci s uprchlíkama, Rusko, všechno se to tady, vole, možný to je. V roku 1930 si taky nikdo nemyslel, že by lidi byli takový idioti, možná nastoupili do druhé světové války. Ale 1924 už Hitler měl nějakou myšlenku a začal to na to makat. Možná ve 30. letech všichni v pohodě, prvorepublikový, paráda, asi do 8. místa v Evropě ve všem, průmysl, jeli jsme a bum. A tahle situace mi připadá, že je taky nějak způsobem napjatá. A my tady jako žijeme takový jako někdy průměrný nebo promrhaný životy. Já sám někdy si říkám, tyhle, tenhle ten den si třeba slušně projebal. Ale mám unikovou cestu, protože miluji sám sebe, tak to přijímám. Chápete? Už vám to dochází? Takže úcta k životu, experimentovat, zažívat nové věci, odvaha žít, zkoušet. Nepovede se, schněte u Simpsonových. To spotřeboval, viď, pojď, učej své vnitřní dítě. Takže když tam není ten kritik tak zesílený, tak vás obejme v opravdu vlastní náruč a řeknete si, jo, asi jsi to potřeboval, je to příjemný, je to OK. Tak, ale nabízí se furt ta otázka, co s tím budem dělat, jo? Kolik věcí odkládáme a nerealizujeme? Na co si říkám, na co čekáme? A samozřejmě mysl vyrábí. Na správnou příležitost. Až. Někdy je to dobrý, až jabko uzraje, ale někdy věřím, že už přežíváme něco a mohli bychom to jako udělat. A to je o tom, aby vy jste si uvědomili ve svém životě, co je třeba to místo, které můžeme míjet. A je to škoda, protože ten čas fakt neúprostně běží. Tak. Jestli chcete něco se svým životem jako udělat, tak si asi musíte přiznat úplně totální pravdu, kde aktuálně jako jste. Ať je to dobrý nebo špatný, prostě to je to místo, ono to není někdy jako pohodlný. Ale když někdo přijde ke mně na karate, tak taky jako musím očíhnout, kde vlastně je, co umí, co ne. A pak ho můžete zařadit, pak můžete nabídnout nějaký plán. A kde aktuálně jste? Lidi se někdy tohle místa jako nějak štítějí, nebo nechtějí si to jakoby přiznat, prostě nechtějí si přiznat tyhle ty věci. Proč si myslíte, to je taková otázka, jako proč je těžký si někdy přiznat pravdu jako o sobě? Co, má někdo jenom, že by na mě mávnul, jenom to zatím může být? Ano? Aha, takže máme ego, představu o sobě a ta nekoresponduje s tím, co je, ano? Bezva. Strach, bolest, všechno tohleto, ano. Já jsem myslím, expert na to dělat jako dojem jako na lidi, nebo byl jsem teďka už od toho vlastně jako se snažím jako upouštět. A byl zatím jenom strach, že nejsem dost dobrý, to celý. A proč jsem byl dobrý v tom sportu? V tom sportu si myslím, že jsem byl tak dobrý, abych něco znamenal pro svý rodiče, pro někoho. Já jsem si to jako dítě jako nebo teenager neuvědomoval, a teď to vidím. Ty závody, hele, mě ty závody nedělaly radost. Ty vole, to je hala plná stresu, prostě rodičů, trenérů, který furt něco řvou, chtějí. Ty vole, ty si zase na těch závodníkách pověsej tu svoji hodnotu, jako. No, to je, no Karel se dostal až do 15. kola, vole. Tamhle, Roman zvítězil už v předkole, vole. Po nějaký, víš, ty tátové mámy se pak povídají, tam chodí v těch šustákových bundách, hrozně důležitý, ty vole. A úplně jako říkám, ty vole, já jsem to karate měl fakt hodně rád a vlastně ty závody mě to někde znechutí. Vždycky stres a pak trochu uvolnění potom, ty vole. V sobotu jsem nikdy nesnídal, protože prostě jsem se bál těch závodů, jak to zase bude vypadat, jak uspěju, neuspěju. Takže vlastně je hrozně osvobozující si přiznat jako pravdu. Pravdu o tom, úplně o základních věcech. Jako pravdu, že řeknete svým mámě, že vám to nechutná, když tohle uvařila. Že řeknete přítelkyni, hele, já chci dneska na pivo s kámošem. Sice si vyslechnete, ale jako prostě je to tak. Jako uvolníte.
Stačí ten váš soudce, teď si představte, že to ještě ty druhý, že jo, oni furt vás rejpou, ale to vám dá ta sebeláska, že vy řeknete, to je můj život, to je moje umírání. To je můj vlak s Cháronem prostě. To je důležitý, já to říkám tu smrt, protože ona oživuje, ona probouzí to vědomí. Si jinak bychom zase do košíku házeli věci a tohle, a pak tohle, a ožrat se v pátek, možná v sobotu, ještě nevím. Hlavně, podoj štěstí, dej mi to, pocit. Nebo mega úspěšný, jo? Prostě vybudovat projekt, aby po mně něco zůstalo, vole. Aby si lidi řekli, to je odkaz. Přitom jenom, kdybychom si přiznali, že toužíme jenom potom cítit se hezky. Cítit se dobře, ve svém těle, v tom, co děláme. Jsme přestali atakovat furt sami sebe nějakýma požadavkama. Já mám pro vás takovou věc možná jinou než ostatní spíkři. Neměňte se. Zůste takovýhle. Takovýhle jste dobrý. No ale já, to je kritik. Ještě musím tohle. Ještě si musím speciální kůru od Norbekova v Rusku projít, abych byl celistvý. Ne, ty vole, nemusíte si nic procházet. Ta kytka, když roste, je takhle malá, tak je taková, jaká je dokonalá. Pak vyroste, je taky dokonalá. Taký paradox, co? Vyroste, je zase dokonalá. Ve všech těch stádích je dokonalá. Tenhle projekt Cesta úspěšných je dokonalý od začátku. Nejdřív na mě přišlo 50 lidí. Teď je tady hodně prostě. To jsem byl nedokonalý, když jich přišlo 50. Ne, jsem byl štěně v nějakým vývojovém stádiu prostě. Jedno třeba budu vyprodávat stadiony a vy se budete stát, na tohle týpka jsem chodila, když nás bylo ještě málo. To jsme si ještě sedli, teď musíme stát. A to pak teprve budu dokonalý? Ne, to je iluze toho, že až někam dojdete, až se něco stane, tak se budete nějak cejtit. To je fake. Nabízám to jako moji jako verzi. Co když je to už teď? Co vám to udělal, kdybyste se teď jenom... Zkuste se nadechnout. Vědomě, ne jako, že to dejchá za vás, znáte to. Jako. Jo, no to nemusím myslet, no to dejchá za mě, no jasně. Ale zkuste se nadechnout jako vědomě, že to uděláte, že to chcete. To znamená, že jste ještě naživu. Ale jednou to bude naposled. Tak si říkám, kolik těch nádechů a výdechů chceme věnovat do toho, že nebudeme autentický. Že nebudeme říkat to, co chceme. Že budeme dělat někde to, co nám nesedí už. Že budeme chodit do hospody s těma lidma, který už nám nesedějí. Že budeme dřít ty váhy v tom fitku, když už možná bychom chtěli zkusit nějaký povolit a více jako to. Vlastně vrcholový sport je pro mě zneužívání těla pro nějakou okázalost ega. Jo? Já v tom fakt jako vidím, jako že to je vlastně trvalý jako poškozování. To, co to tělo musí snášet, aby pak se tady zahoupalo zlatý. A pak sponzoři, jo? Celá ta hra. Jednou budem nasraný, že odešlí kolena, lokty, všechno, ramena, odoperovaný, ty vole, gumový všechno. Já jsem byl vrcholový sportovec, já jsem spíral, vole, teď ale mě nosej do schodu. Vole. Super. Tak jenom, aby jsme si včas vlastně jako uvědomili a přiznali, kde jsme. Tak, hele. Já věřím to, že všichni máme nějaký problémy. Já nechci vůbec nic zlehčovat, že to tak prostě jako je. A to vědomí je skvělý v tom, že čím ho máte kultivovanější, tak vlastně jako umíte hledat to řešení. Protože problém je prej jenom absence řešení. To řešení tu je, i když ho nevidíte. To je takový paradox. My si pak myslíme, že neexistuje. Ne, my ho jenom nevidíme, ale ono je k dispozici. Někdo, kdo řeší podobnou situaci jako vy, tak se řekne, to je jednoduchý, takhle ne přece. Je takhle. To si musím, to mi dovolte, abych připomněl, protože to je jedna věc, která souvisí s vědomím. Já jsem na Krétě vařil velký kastrol s vodou na malém hořáčku, protože tam chybělo to otáčetko a byl tam jen takový drát. Jo, takže tam byl ten velký hořák, ten nefungoval, tam byl jenom ten drát a na to malinkým to šlo, tak jsem to dal ten velký hrnec na špagety s vodou na ten malinký. Teď to dělám 45 minut u toho, takhle čekám, než bude vřít ta voda prostě. A přijde tam ke inženýrek, jo, a říká, Pavle, by jsi to hodil na ten velký hořák, by jsi to udělal rychleji. Říkám, ty jsi, vole, chytrej, viď, Honzo, no. Já vím taky, ale jak vidíš, tak tam není to točítko, on to vytáhl, vole, jak to zastrčil na tu druhou stranu. Vytáhl to a zastrčil to takhle a otočil s tím. A já jsem jenom... A já
Ještě, že se mám rád, že bych jinak, že jsem idiot. Takhle jenom vidím, že mám prostor pro zlepšení. Tyhle ty věci mi právě nabízí stav vědomí, že můžete k sobě mluvit slušně a kultivovaně. Já chci jenom říct, že lidi, který máte ve svém okolí vlastně, který považujeme za idioty a blbce, to jsou lidi s nedostatkem vědomí. Ale fakt. Akorát, protože jsme takový víc jako necitliví a nechcem se s nima nějak vyšívat, tak je hodíme do kategorie debil. Ale on vlastně si to neuvědomuje. A to, že je zlej třeba, nebo že je neschopnej, to vlastně on jako z části za to nemůže, protože ho takhle vychovali někde, něco se mu stalo. A zároveň ta možnost z toho vystoupit tady je. Ale jak můžete vylízt z něčeho, když si to neuvědomujete? A v tom je to mysterium toho života. Vy všichni dneska v téhle aule máte štěstí s jednou věcí. Řeknu vám teďka něco, co vlastně třeba nikdo jiný kromě vás nebude vědět. Úplně se tetelím smíchy. Když zadáte do svého systému záměr, že si chcete začít víc uvědomovat sebe, věci, kde to drhne, být víc autent... Když dáte ten záměr, poprosíte toho vnitřního průvodce, ono se vám to začne dít. Ale pozor, než to uděláte, pozor na to, tohleto přání se začne pak plnit. A za to já nejsem zodpovědný. To vy si to jako. Pozor na svý přání. Takže vy, když budete chtít vědět, co si v nějaký daný oblasti neuvědomujete a budete na to jenom tak, budete se ptát, co si tady neuvědomujete, já bych si chtěl víc uvědomovat, tak ten vnitřní systém dostane ten povel a začne se to dít. To je jako když jede holka z kopce na kole, říká, to nedám, vole, spadnu, ale to určitě mrt je. To je překvapení, co, když to mlela, vole, od začátku až do konce. Tyhle. To je ten mentální coaching u těch sportovců, že ta tenistka vyhodí ten tenisák, ona nenacvičí v tu chvíli už na Wimbledonu lepší podání. Ale ta myšlenka, která se vloudí, tyhle, to bude do sítě, tak ta něco dělá. A ten mentální coaching je o tom, aby se tam nevloudila tahle myšlenka, ale aby tam bylo jenom, to bude eso. A on je to těžký, ovládnout ty myšlenky, tyhle ty divoký koně. A to je trénink. Tak. Já jsem pro jednu firmu měl takovej trénink, jo. Byl velmi těžký trénink, můžete si ho zkusit, já vám ho ukážu, jo. Velmi náročný trénink. Proč jsem to obcházel? Nedostatek vědomí, tady je židle, dobře. Hele. Chtěl jsem získat čas, protože došla prezentace. Ten trénink spočíval v tom, že si ty lidi, to byli lidi, kteří za to platili velký peníze a měli úkoly do příště, jo. Měli udělat jednu věc a to je, můžete si ji zkusit taky. Sedíte, vy už jste splnili, jo. Nebudem to dělat teď celý, jo. Na 5 minut denně do příštího setkání, to byl měsíc, jako zavřít oči a být se sebou. Kdo tomu třeba řekne jako oslavně meditace, jo. Já jsem si tenkrát nedovoloval, protože sezení se zavřenýma očima, nechtěl jsem je strašit nějakýma buddhistickýma složitýma technikama. Říkám, hele, budete jenom sedět, mít zavřený oči a pozorovat, co vám nabízí vaše hlava. Co se v vás děje? A že ona kecá. Tady v chaotíně, ty vole, tam to běží. No, k čemu to asi bude? Teď to tady sedíš, mohl si odepsat na e-mail. Já se chci podrbat na nosánku, furt něco, ty vole. Mám takovej slide, který se jmenuje máte vaši mysl, nebo má ona vás? A na snad druhý přednášce, když mám ještě modrý svetřík na tom videu, se ptám na konci nějaký slečny, dokázala byste sedět 3 minuty jako nehybně, prostě jenom sedět a mít zavřené oči? No to ne, to je dlouho. A jenom, kdo to ovládá, jako kdo to řídí? Když nedokážeme tyhle jednoduché věci, tak jak pak můžeme ovládat náš život? Tam bylo 25 manažerů, jo, z té firmy. Oni měli 5 minut denně sedět. Nikdo z nich to nedokázal ten měsíc dělat. Všichni měli bezvadný důvod, proč to neudělali. Víš, venku pršelo, my jsme byli se psem a pak já jsem nějak... Cože? Jsi ujetá, ne? Já jsem jeden den zapomněl, jak už to bylo blbý, tak jsem to přestal dělat. Ale pro mě to bylo až moc lehký, tak jsem se na to vysral. Nemáš něco těžšího? Říkám, tak děje 20 minut. Jenom, jako, to má důvod. Tohle to cvičení, kdyby někdo z vás zvládnul, zkuste si ho, pak mi hoďte e-mail. Nepište mi vy, co se to nezvládli s důvodama, kdo sám hodně dělal e-mailů, jako to, kdo nezvládnul. Zkuste, ten, kdo zvládne 30 dní,
5 minut denně, že si normálně budíka dá, prostě na mobilu, odpočítání 5 minut, sedí na zadku, dejchá, je se sebou. Nehejbe se, dejchá. Kouká na své myšlenky, co cítí, tohle, ten Moric je blázen, tohle ne, ty vole. Já už mu napíšu zítra radši. To tam všechno uvidíte, to šílenství. To, co je na tom vidět z té psychologie, je ta nutkavost toho, být furt venku u těch vnějších vlivů. Být se sebou vevnitř, je totiž ohromná nuda. To je úplně nepohodlný, to je, vole, už bych potřeboval něco dělat. Víte, co to je? Protože celý život, ty sítítka, to štěstí nám pověsili ven. Od začátku to běží venku. Jasně, když jsme byli malí, prsíčko, mlíko, to chápu, bylo to venku, dobrý, servis. Ale potom, všechno bylo venku. Všechno je venku furt, venku. Až se budeš učit, tak tohle, hele, lízátko, hele, pak ti vezmu sem, hele, houpačka, hele, tohle. Pak si na střední a furt někdo slibuje věci venku. Říkáš tohle, pak dostaneš zboží, jo, tamhle, jo. Furt je všechno venku. A ty budeš si úplně kroutit hlavu, ale když je to uvnitř, teď to peklo, který si děláte, ten systém je v nás? Teď představíte, že mám hoří kvartír? Ty vole. My jsme nedávno tady s Barčou šli po schodech, jo? S pejskama jsme se vraceli domů a smrad v baráku, jo? Spálený maso nějaký. A ona, ty vole, já tam pálím. A já opět, ježišiva. A ona, haha, fory. No dělá fory jenom, ty vole. Já jsem se podělal na schodech v baráku, mám, že nemohří být. Já jsem reagoval na svoje vlastní myšlenky, na představu, že hoří byt. Byt nehořel, jen smrděl. Jiný. To prostě jednoduchý. Takže problém je v tom, že to, jak to my vidíme, je rozdíly mezi tím, co se vám děje, to je jedna věc, a druhá věc je, jak na to reagujeme. Jsi tlustá. Ty jsi tlustá. A už to jede, ty vole. A my můžeme reagovat jako Buddha. Jsem tlustá, protože hodně žeru. A je to jako... Já se teď nechci... Samozřejmě, jako to vždycky používám různý vtipy, já o tom nějak nepřemýšlím, ta inspirace běží, tak já prostě, co ona napovídá, já jedu a jsem rád, že něco říká, jak tady seděl na židli. Ale chci jenom říct, že vlastně ty uvědomělí lidi třeba řeknou, dobrá zpráva, možná jsem tlustý a mám cvičit. Díky, že mě takhle božská prozřetelnost informuje skrz lidi. A ne hned, to je osobní útok. A hned, prostě, mažnostní boty. A hned jako, že nám někdo něco řekne, nějakou jakoby kritiku, vlastně jenom něco, někdy ta kritika je o tom, že vám něco zvědomí, co není pohodlný. Jo. A my hned jako jdeme do toho osobního zasažení. Hned to bereme jako osobně, hrozně silně. Místo toho, kdybyste si z toho vnějšího světa vyzobávali, to, co je vlastně, hele, to, co mě jako zabolelo, možná na tom něco je. Mě tříletej kluk na soustředění nějaký řekl, úplně cizí, tam vyběh v nějakých maškarních hadrech jako trenér zumbi, jakože pojedu s dětma nějakou srandu. A on jako, často si připadáš jako borec. A já ty vole, si úplně, a já jsem úplně věděl, že jako někdy to tlačím, nebo to jako s těma dětma nějak hrotím, že to chci jako, aby, ne, ten Pavel je super trenér. A já říkám, no, tyjo, tak jsem mu chtěl jednu vrazit, víte, ale... ne, samozřejmě, nechtěl, spíš jsem koukal, jak mě jako odzrcadlí ten vnější svět vždycky ty vnitřní pravdy nebo nejistoty, jo. Možná, kdybychom se přestali méně vztekat nad tím, co nám někteří lidi říkají a dívali se, jestli na tom něco není. Rozdíl mezi tím, jestli je to jenom zraňující blábol, anebo na tom něco není. A možná i zraňující blábol. Jak to, že vás něco jako zraní? Co kdyby mi někdo řekl, ten tvůj klub karate stojí za hovno? Já nevím, jestli by mě to zranilo, protože prostě je dobré, já ho tak cítím. Nebo představte si vaši oblíbenou restauraci a někdo řekne, tam vařej strašně. A vy jako, cože? V tvý restauraci vařej strašně. A už to jede znovu zase. A říkám, počkej. A byl jsi tam? Ne, ale slyšel jsem to. Aha, no tak. Byl jsi tam, jo, spálili mi pizzu. Ježišmarja. Nebo jakoby, aby... jste vnímali, že těch informací o vašem životě je tady spoustu, zkuste neodpinkávat a chvilku s nima bejt, to udělá to vědomí. Že si... Nechoďte hned do těch prvotních reakcí. Vám řekne, přiznejte si nějaké věci o sobě, přiznejte si pravdu. Tak. Ta svoboda, jak řešit problémy nebo svý štěstí, je individuální. Co vaše mysl, když tohle vidí? No, tento žije, tento vede. Takhle já bych nikdy nežil.
Ale my to nevíme, jaký je jeho příběh, proč takové je. Hodně se lidí směje, když vidí tenhle slide, ale když bych tomu řekl příběh, tak se možná smát už nebude. Chtěl bych, abyste si teďka nacítili, že jste v jeho kůži s tím příběhem, jestli to bude furt tak vtipn. Umřela mu žena před 5 rokama. Měli statek, všechno fungovalo a bylo to dobrý. Moc jí miloval. Dala mu náhle, bez nějakých znamení, nějakých zát, prostě pak úplně čistá jasná. A on prostě propad alkoholu, protože tu bolest neunes a nějaký potřeboval kompenzovat. A jeho zdevastovaná psychika je teďka na tom slajdu. Je to jiný, že jo? Já jsem si srandu, není to tak. To jsem si vymyslel, dobrý, co? Takhle jsem si pohrál s vaší myslí, omlouvám se. Jenom vaše představy zbuzovaly soucit a to je dobře. To je ze železa. Jenom ty představy. Někdo vám říká nějaký příběh a vy si to představujete a podle toho se cítíte. To je to šílenství té naší mysli a zároveň z části i dar. Zkuste z toho vystupovat, jenom když si vzpomenete, že třeba budete se cítit blbě, až se budete cítit blbě, přeju vám, aby to byl zapínač vašeho vědomí. Cítím se blbě, co dělám blbě? Jdeš na schůzku, na kterou nechceš jít. Aha. Nepil jsem už 4, 5 hodin, 10 hodin. Aha. Proč se teď cítím blbě? Aha, mám strach, jaký to bude. Aha. Ty máš strach teď, jaký to tam bude. Teď teďka nemáš žádnou kapacitu ovlivňovat to, jaký to bude tam. Tak. Mám takový reálný know-how, jak můžete pracovat se strachem, jako co se týče nějakých základních věcí. Kdo se někdy v životě bál něčeho, ať zvedne ruku, jenom ať vidím, jako jestli tady jsou sami superhrdinové. Dobrý. Když se tam dětí, tak oni říkají, já se bojím čtvrtletky z matiky třeba. Jo. A já říkám, jak to jako vypadá? No já se bojím, je pondělí, píšou ve středu a oni se bojí. Už pondělí se odpoledne bojí. Víte, jak to ta psychika zařídí? Ona si představuje ten obraz, jaký to bude. Že zas bude štverec, že matka bude řvát, bude zarach doma prostě. On vidí ta holčička nebo ten chlapeček, vidí ty obrazy. A já říkám, takže co kdyby to bylo tak, že dostaneš jedničku, máma, ty jsi hodnej, Miloši, hodnej, super, diven, běhej si. Já těm lidem říkám, zkuste si představit jiný obraz a možná tím oslabíte ten, protože my reagujeme na ten obraz. Je tady někdo, kdo tady studuje na té fakultě? Ať zvedne ruku. Jasně, spousta, dobrý, tak jo. Chci jenom říct, že jste určitě někdy měli stres ze zkoušek a je to proto, že si představujete ten blbej scénář. Sedíte doma, nemůžete ani sežrat špagety, protože si už představujete, jak to bude blbý. Říkám, změňte ten obraz, trénujte to. Ale to trénink, ne, mě to Pavle nešlo, jsem to jednou zkoušel. A víte, co vám řeknu? Vy to víte, nebudu to už říkat. Jednou jsem, už jsem 2 hodiny držela půst, nic se nestalo. No, musíte to trénovat prostě, trénovat furt dokola. Další věc je, když se bojíte něčeho, třeba někdo se bojí hadů nebo vejšek, prostě, jo, tak jsou výborný na toto metody, jedna z nich je, on se prostě neboj, ne. Už 3 týdny říkám svým klukovi, ať se toho nebojí, on se furt bojí. Tyhle ty prázdné věty jsou k ničemu. Ale to, co je zajímavé, je, že když se třeba někdo bojí hadů, někdo had na cestě, smrt utíká, piští, jo, dobrý, tenhle level. Najděte to místo, kde se ještě nebojí. Ukažte mu fotku. On se poble. Tak dobře, tak to... Fotka ne, fotka dobře, fotka byla moc blízko, dobrý. Co v obrázek od 4letý holky? Hada. No tak to jo, dotkni se to. Dobrý. Kupte plyšáka CK. Hada. Dotkneš se? Jo. Hledejte to místo, kde se ještě nebojí. A postupně jděte. Nesnažte se nic uspěchat. Korné s dětma. Postupně, i se sebou. Mějte se rádi. Bojte se něčeho, respektujte to. Jednoduchý. Někdy je šílenství v tom tlaku, že už to musíte zvládnout. To je další stres k tomu, že už máme jeden stres z hadů. Tak. Takhle jako k závěru té přednášky bych chtěl vám poskytnout takový 3-4 odpovědi na to, když vám něco v životě nejde. Chci, aby byly totálně jasný, praktický, abyste si něco uvědomili. Tak. Když vám něco v životě nejde, tak Pavel říká, děláte to blbě. Chápete? První varianta. Dělám něco blbě v tom procesu. Mně to ale nejde takhle. No tak prostě něco v tom postupu děláš špatně prostě.
hnusný guláš, hnusná svíčka, něco, aha, ty tam nedáváš cibuli a papriku a kořeň, no tak to je blbý. Ale já se tak snažím. Já si to tak přeju, já se modlím prostě. To je ten vtip, jak on se modlí, ať mu padne ta sportka, ten jackpot prostě. A ty, bože, prosím tě, už 10 let. A on, ty idiote, mohl by si aspoň jednou vsadit. Něco v tom postupu děláme blbě. Další věc je, neděláme to dost dlouho. Že někdo, já jsem to zkoušel, nejde to. To znamená, že musíte vytrvat. Takovýhle základní jednoduchý věci, jo. Sorry, nemám žádný tajemství speciálních kliček z úspěchu. Je to o tom, že prostě buď to dělám blbě, nebo vlastně to stačí dělat jako deal, ale správným způsobem. Potom, pro vás, ezoteriky, trochu vyšší level, ve hře je jiná zakázka. Něco vám vevnitř nedovolí, aby se to realizovalo, protože je důležité, abyste prošli něčím, co je důležitější, než že si koupíte tohle, nebo že se tohle to stane, nebo že zbalíte jeho. Nepouští vás to tam, není to možné, není to kompatibilní. Ve hře je vyšší zakázka. A vy si říkáte, ty ale mně se tak nedaří. Možná jenom po odstupu a všímejte se, kam vás to vede doopravdy. Proč tak urputně potřeba mít tudy, když nás to úplně vede jako přirozeně sem? Někdy ty největší pekla, fuck-upy v životě vlastně formovaly naši osobnost. A proto jsme takhle silní a dobrý, jaký jste. Jsme. My všichni. Ty největší pekla nás vyformovaly. Ne to, že jsme byli na pláži s paraplíčkem a tam běhali ty vole nějaký ty surfaři, surfařky. To vás neformovalo moc. Tam jsme odpočívali, než půjdeme zase do pekla. Ode dneška peklo už nemusí být peklo, když bude vnímat jako, že to je nějaká vaše zakázka, nějaká lekce, abyste se zase ve škole života něco naučili. Pro mě tyhle ty principy, když si uvědomuju, tak mi pomáhají se uvolnit do toho, že životo se mnou myslí dobře. Že to není vole zběsilý, šílený místo plný jako nenávisti a bolesti, která směřuje ke mně. To si dělám tady, v chaotíně. Tak. Když se nedaří, to známe všichni. Jediný, o co jde, je, každému se nikdy něco nedaří. For není v tom, co se děje venku. For je v tom, jaký postoj zaujmete. A zajímalo by mě, jestli si myslíte, že to máte těžší, než tady holčička z Indie. Prostě. Nevím. Protože tenhle chlapeček zrovna teďka prohrál na přeboru Prahy v semifinále. Ale tohle to, myslím, je jiný level. To se jenom vždycky jako připomínám, aby jsme viděli, že to, co my řešíme, jak je jako hrozně ukrytně těžký, že máme fakt velkou pohodu tady v České republice, myslím si. To znamená, jaký zaujmeš postoj? A pro mě jsou jenom takový základní dvě verze, jak se můžete k věcem stavět, a to bych vás prosil, kdybyste si taky odnesli z dnešní přednášky. A to je, už můžeme být za chudáčky, já jsem tak neschopnej, já nikdy nic nedokážu, oni za to můžou. Kdyby tenkrát strejda Jindra na mě nekřičel, tak se to dneska nestalo. Taky výmluvy, furt něco jako hledání furt nějakých důvodů, litování se. To je jeden postoj, který můžeme mít. Život je svině. To zbavování se zodpovědnosti. Jako. A nebo můžete mít postoj tvůrce. No. Postoj mistra. Můžete trénovat na malých věcech. Říkám vždycky, malé věci dělejte. Malé věci. To, jaký jsou naše životy, to je naše odpovědnost. To, jaký máme partnery, je naše odpovědnost. To, kolik vyděláváme, je naše odpovědnost. To, v jakém stavu je naše tělo, je naše odpovědnost. A jestli řekneme třeba, no, ale já jsem teďka jako nemocný, já jako prostě, to se tak stalo. Hej, čí je to tělo? Čí je to příběh? Čí je to život? Říkám, švédský stůl. Pro někoho, kdo je třeba víc nemocný, tak ho tohle může srát. Já se omlouvám, ale já vám nabízím možnost, jak z tohohle můžete vystupovat. Vy máte někde možnost najít příčinu, proč se vám to děje. A nebo si stěžovat, a nebo jíst jenom medikamenty a nějak to potlačit. Pracujte víc s těma příčinama. To, co se děje, má nějaký smysl, i když ho nevidíme. Tak. Kouknu. Honzo, máme do čtvrt. Je to tak? Tady bych chtěl, aby zavřený trezor, vidíte. To je poslední slide, nebo předposlední, pak už je jenom krátký video, pak je odchod domů. Toto uteklo, co?
Přemýšlím, jestli si to nenechám do příště, protože to je fakt pecka. Jako velká pecka. Tohle video nesmí nikdy vidět moje máma s tátou. Tak jenom si hraju s myšlenkou, jestli... Takže žijem teď. Teď je ta příležitost. Myslíte, že kdo se radši těší, že by příště nebo... Aha, teď byste chtěli. Tak, dobře. Ale chtěl bych, aby se tohle nikdy nedozvěděli mý rodiče. Honzo, ještě, že nemá YouTube. Tak, já jsem si řekl, že bych chtěl vlastně vám ukázat, a to vám řeknu až po tom příběhu, řeknu nějaký příběh a na to vám něco ukážu. Když mi bylo asi 9, tak jsme s babičkou byli na libereckých trzích a moje babička byla taková módní dáma, jo, opravdu jako hvězda prostě, jo, a šatičky, tohle popo. No ale chtělo se jí na velkou. Co není problém, že jo, prostě tak šla, hospoda, vlítla tam, já jsem čekal venku, dobrý, vyšla ven a otřesný záchody, otřesný, Pavli, jdeme, pojď. Tak jsme šli, takže nic nebylo, prostě byly otřesný záchody, dobře. Šli jsme do další knajpy, tam to smrdělo, to neexistuje, to je prostě pod úroveň, takhle to. No a pak jsem najednou viděl, že začíná tanec. Malý dance na tučňáka. Jako začala se fakt kroutit, já jsem nevěděl, co já říkám. Tak. No a pak už to bylo jasný, protože u kotníčku jí začalo už prostě blátičko lítat, koblížky. Šneček ukázal hlavu, no prostě se podělala. Já jsem začal hrozně smát, mě to přišlo hrozně legrační. Já jsem nikdy neviděl nikoho dospělýho korné z rodiny, že by se posral přede mnou. Tak mi to přišlo, takže úplně, já jsem se smál, ona řvala na mě, nech to, prosím tě, pojď sem, máchala s tou kabelkou, furt se nějak, ne to. Příhoda nekončí. Život nekončí, jakože vám to ustříhne to. Tak to, děda čekal na parkovišti ve Favoritu, že jo, my jsme přišli, babička si sedla do toho auta, že jo, to jako... A děda, protože ze staré školy první republika, tak gentlemanský, ani se na ně podíval a jenom zahlásil tak tiše, asi domů, že? Ale v tu chvíli mě život překvapil, protože babička řekla, ne, do cukrárny. Já jsem tomu nerozuměl, už těch 9 letech jsem byl trošku jako vyspělý, jak si říkal, jak to teď přece ty hovna, tak jak to... To není kompatibilní, přece s tím nemůže vylíst, to by byla fakt jako mistr osobního rozvoje přijít a dva větrníky. Prostě to jako... Tak... No ale my jsme tam přijeli a právě ten, to byly moje domněnky v malý dětský hlavě, že jo. Samozřejmě babička zůstávala v autě a jenom takhle koukala před sebou a řekla dva punčáky, dvě špičky a větrníky. Na, okay. Takže šel do... Já jsem se hrnul z toho autažiru tak já, ne, ty čekej, kdyby babička něco potřebovala. A, stažený v okno. No pak už to bylo, ona si dala noviny takhle a vyběhla tam u nás na chalupě, prostě aby sousedka neviděla, to by věděli všichni, ale teďka to asi už všichni fakt vědí. A já jsem rád, že jsem se o tuhle tu příjemnou historku mohl podělit ze třech důvodů. Ta první je, že jste se zasmáli a že jste byli šťastní a když jste se smáli a byli jste u mý historky, tak najednou neexistovaly vaše problémy, vaše příběhy. Najednou jste byli jenom tady a teď. S něčím, co to. Zajímavý, že jste ten příběh neviděli, on se teda opravdu jako stal, ale že jste si ho představovali a ty, co se smáli nejvíc, tak si ho asi představovali nejvíc. Rošťáci, to vám jde, co? Že jste si to vlastně celý odehráli v hlavě a proto jste se pobavili. Přitom já tady přešlapu tyhle v gumových botech tady na podlaze prostě, ale babička tu není. Ani její příběh s hnědým. To je zajímavý, co, jak funguje ta lidská mysl. Takhle funguje. Takhle my dokážeme být šťastný, že si něco představujeme. A ta druhá část příběhu je to, že takhle dokážeme být nešťastný, když si představujeme ty opačný scénáře, ty šílený. Tak, mám pro vás poslední video, abyste víc žili jako děti a prožívali víc jako děti, protože to je něco, co rozšiřuje tu krabičku vnímání a prožívání.
Tak, doufám, že jste dneska dostali aspoň nějaký návod, jak chytat ryby, byl to vztah k sobě a vaše uvědomění. Tahle společnost nemá moc ráda, když se naučíme chytat ryby, protože ona mě pak nemůže prodávat. Takže přeju vám, ať se naučíte chytat spoustu ryb a nejenom ryby, ať se máte dobře. A chci vám nabídnout jenom naposled, protože 25. března mám vlastně tady akci, kterou pořádáme s Honzou. Už to není pro takový počet lidí, je to do 30 lidí a je to osobní trénink se mnou, kde prostě budeme nějaké věci i trénovat naživo, bude víc prostoru pro nějaké osobnější věci, interakce, skupinové cvičení, cvičení ve dvojicích sami se sebou, takže jestli máte zájem, tak potom na cestě úspěšných, Honzo, je to tak? Budete moct zjistit bližší informace. Je to tenhle ten datum, už teďka je půlka obsazená, takže 15 lidí z vás, když budete rychlí a domluvíte se tamhle s Honzou nebo pošlete mu e-mail, tak je to vyřešený. Já vám moc děkuju za skvělou atmosféru, věřím, že vteřiny, které jsme si věnovali navzájem a minuty, stály za to. Moc vám děkuju, mějte se krásně, děkuju vám. Děkuju vám. Díky. Děkuju. Díky moc. Díky. Díky. Díky moc. Děkuju vám. Super. Děkuju. Super. Děkuju moc. Díky.